My jsme se dostali na výrobu klobás z králíka. Králíka mám tady nakrájenýho v bedínce. Je to maso několika barev. Když vezmu masíčko ze zadního stehínka, nebo třeba i z boku, krásně růžový, červenější. Když vezmu maso ze hřbetu, což když bych to přirovnal k vepřovýmu, tak vlastně z kotlety, tak je krásně bílý. Takže na tyhle ty klobásy se hrozně moc těším. Jednak tady nevidíte kousek sádla, jo? I když vlastně králík samozřejmě žádný sádlo nemá, to má maximálně lůj, ale to jsme všechno okrájeli, to je pryč. Opět je to nakrájení všechno nožem. A protože ten králík je hodně libový, je to, co se toho hřbetu, tak je docela i suchý, tak jsem se rozhodl do toho králíka přidat hovězí maso. Mám tady namletý kilo hovězího masa, rovnou ho tam klidně můžu vysypat, který potom jenom toho zamíchám. A kromě toho králíka, kromě toho hovězího masa, tam budu dávat jenom sůl, opět 20 gramů na 1 kg. Já tady mám 7,5 kg masa z králíka, mám tady kilo hovězího, což je vlastně 8,5 kg masa, to znamená 170 gramů soli. A to je jediný koření, který budu používat, když samozřejmě sůl asi koření není. Nebudu tam dávat žádný pepř, nebudu tam dávat žádný kmín nebo papriku nebo já nevím cokoliv. Jo. Já to chci mít takhle. Samozřejmě pokud by někdo chtěl, může si to udělat jinak. Já to chci mít jenom osolený a vychutnat si chuť toho králíka. Samozřejmě králíka asi má málo kdo, nebo aspoň takové množství, co mám já. Takže pokud byste chtěli dát tyhle ty klobásy, nechá se to nahradit jakýmkoliv jiným libovým masem. Ať je to vepřová kýta, nebo prostě co kdo má k dispozici. No. To už je potom na vašem uvážení. Takže já si tohle všechno takhle rozmíchám. Smíchám to do sebe. Jo, bude tam samozřejmě převažovat ten králík, toho hovězího je tam opravdu jenom trošičku, jenom tak spíš, že vyplní ty mezery mezi tím králíkem v tom střívku. Jo, necháme to důkladně rozmíchat. Tak, kdybych to maso narážel až druhý den, tak ho zamíchaný můžu nechat v bedínce někde v chladu. Sůl se mi krásně proleží s celým tím masem. Já to dělám trošičku jinak, já to dělám tak, což už jste i několikrát viděli, že to maso nacpu do střev a až druhý den to potom začnu udit. Jo, takže to prostě pořádně rozmíchám. Jo, aby se ta sůl dostala všude, i to hovězí maso. Jo, jeho tam opravdu trošičku. Jo, takže vidíte, že se pomalu úplně ztrácí. Nicméně potom, až budeme dělat ochutnávku, tak na tom nákroji samozřejmě vidět bude. Jo, je tam vlastně, jak jsem říkal, 7,5 kg králíka, kilo hovězího. Matematici si ten poměr hovězího ke zbytku masa spočítají sami. Co se týká samotných střev, to už jsem ukazoval v jiných dílech, takže ty střeva už nemá cenu znovu opakovat. Takže to se podívejte na jiný klobásy, který jsem dělal, kde ty střeva jsou ukázané, jak se mají před tím naražením opracovat.
Jo, takže párkrát se takhle promíchá. Jo. A úplně to postačí, protože zas toho nemám tolik. Jo, takže to je jenom otázka 3-4 minutek pořádně to promíchat. No. No, z začátku jsem to dělal jednou rukou, teď to dělám oběma, takže to je ještě líp, ještě rychlejší. No. Jo, a takovýhle to samotné dílo teď nacpeme do střev. Teď nevím, jestli vůbec má smysl vám to ukazovat, protože to už jsme dělali samozřejmě, nebo v těch mých videích už je to vidět několikrát. Takže asi to nechám bejt a vlastně začnu až potom tím uzením. No. No, takže takovýhle dílo z toho vznikne. Jo, tady když by byl nějaký detail, jo, tak prostě vidět, že toho vězí tam skoro ani vidět není. Jo, je to prostě spíš jenom takový doplněk, no, když se to hezky uhladí. Jo, pak taková mozaika nám z toho vznikne. Samozřejmě barevnější, že jo, protože ten kouš to potom krásně obarví. Takže já si teď půjdu dělat střeva, narazím a zítra budu udit. To samozřejmě bude se mnou. Klobásky mám naražený, koukněte. Tentokrát jich není tolik. Teď se strčím do špajzu, kde mám otevřený okno. Samozřejmě je zabezpečený síťkou proti hmyzu, proti jakýmkoliv vetřelcům. Bude tam chladnu a zítra půjdu udit. Asi na to nepůjdu hned ráno, protože mám ještě nějakou jinou akci, ale půjdu na to až odpoledne nebo k večeru, to znamená, že budu udit až typoval bych tak do půlnoci, jo. Ale to nevadí, prostě to už se nedá nic dělat, jo. Takže teď si klobásky schovám do chladna, tam je nechám naložený a zítra půjdu udit. Tak, klobásky máme pověšený, připravený. Jak jsem říkal, dneska jich je opravdu málo. Je to prostě, jsou to tři tyčky, ještě takový neúplný. Jo? Takže strčíme tady do udírny. Udírna už je roztopená. Jakoby odvlhčená, nebo jak to mám říct. Prostě už tam není to vlhko. Krásně nám to kouří. Takže klobásky tam nastrkám a za chvilku si řekneme víc. Tak, klobásky máme v udírně a začneme udit. No, jsou tam, kam není jich moc. Postup bude následující. Jako vždycky budu držet teplotu tak nějak, abych něco se tady děje u zvířat. Pravděpodobně nějaký dravec letěl. Řvali slepice i kohouti. Teď se budu snažit držet teplotu tak nějak, já nevím, dejme tomu kolem těch 50. Jo, u těch klobás to není až tak důležitý, protože ty budeme dělat, jak se říká, horkou jehlou. To znamená, teď budu chtít jenom osušit, aby to střívko nebylo mokrý. Až ho osuším, tak začnu přitápět a zase ale jenom nepatrně, jo, dejme tomu třeba na těch 70, 75, abych ty klobásy zaudil a potom, až budou zauzený, tak je jakoby, tak to řeknu opravdu laicky, úplně možná hloupě, jakoby připeču, abych je dodělal, jo. Králík mi rost 4 měsíce, nebudu ho mít v udírně 2 dny, to si ten králík prostě nezaslouží, jo. Takže asi tím způsobem budeme postupovat, samozřejmě vás budu o tom informovat. Tak, máme hodinu a půl za sebou. Plamínek, tam nějaké je, hodně kouře. Držíme to do těch 50 stupňů.
Koukneme na to, jak to vypadá. Tak. Po hodině a půl máme osušíno. Jo, tady je vidět. Je to všechno suchý. Na to šáhnu. Super. Nějaký kous už se tam taky dostal do uzeniny. Takže můžeme dál kouřit. Akorát trošičku vyšší teplotou. Dáme to k nějakým těm 70 a uvidíme, co dál. No, nechci teď předjímat, ale prostě budu se držet, snažit držet tak na těch 70 stupních maximálně zase nějakou dobu a uvidíme, co nám udělá výrobek a pak ho jenom teplně zpracujeme a bude klobáska hotová. Jak jsem říkal, ten králík prostě si nezaslouží mít dva dny půdivně. V králíkárně byl 4 měsíce, takže to je pro něj akorát. Tak, uběhla nám zhruba tak hodinka. Sedíme u vohínku, už je tma. Proto to i vypadá, že to hodně hoří. Na teploměru máme nějakých 70. Koukneme dovnitř. No, samej kouř. Ale klobásky už nám krásně červenají. No to je nádhera, nádhera. Nevím, jestli to půjde líp nějak zavostřit, ale asi těžko přes ten kouř. Mělo by to jít, ale si myslím, ale toho kouře asi prostě moc, no. Ono spíš možná bude čočka. Tak, to je ono, to je ono. Ona se nám zamlžila, jak je venku chladno. Takže teď je to krásně vidět, jak klobásky červenají. Už se opravdu nemůžu dočkat, protože tohle to bude zase taková delikatesa. Libovoučka, něco podobného jako ty moje šunkové klobásy, no, něco podobného, no. Akáže tohle to samozřejmě bude králík a bude to trošinku jiný. Má to hodně, hodně pevný. Aspoň doufám. Nebo je to prostě moc vysušený, no. Nádhera, nádhera. Takže teď aspoň vím, že když to budu vidět, že to je rozmazaný, že nám prostě chlad venku vorosil kamenu. Tak, bezva. Takže budeme topit dál. Hodně kouřit. Teď už nám ten kouř samozřejmě vylítal ven, jak máme otevřenou dírnu. Takže zase zakouříme, zatopíme a budeme udělat dál. Uběhla nám další hodina a před chvilinkou jsme se dívali s Eliškou. On tady je vždycky se mnou, dneska má takovou prodlouženou. Dívali jsme se na ty klobásky a už se nám to začíná hodně líbit. Už se nám to začíná hodně líbit. Eliška už by chtěla ochutnávat. Já říkám, ještě prosím tě počkej. Ještě počkej. Klobásky jsou nádherně, nádherně vybarvený. Nicméně nemůžeme čekat, že tyhle ty klobásy budou naprosto červený rudý, protože jsou z králíka. Jo, takže to je jasný, že nebudou úplně, úplně rudý. A co se týká té teploty, tak tu jsme teď poslední hodinu drželi, nebo snažili jsme se držet a kolem těch 70 stupňů. Takže teď ještě na poslední hodinu tam dám nějakých maximum 80 a to klobása bude určitě hotová. Takže ještě poslední hodinku, ono už se nám to stejně jakoby o víc nevybarví, jo, to jako říkám, prostě tohle to je králík, ale klobáska by měla být hotová. Ochutnávku budeme zřejmě dělat asi až zítra, protože budeme chtít, až nám to vystydne. Nebo zase musím odšít. Tak, aby nám to nemlžilo. Tak, Eliška se furt ochutnávat, ale já si myslím, že
Nevím, no, jestli za tepla zkusíme. No, teď jsme to měli otevřený, tak nám to kleslo, to je samozřejmé. Uvidíme, ještě počkáme hodinku při těch nějakých 75-80 stupních. A já bych typoval, že bude hotovo, no. Takže můžeme zkusit ochutnat potom Eliško teplou, viď? Jo. A samozřejmě nejlepší to bude, když už to bude vychladnutý, to je jasná věc. Tak, uběhla další hodina a půl. A podle mýho názoru už budeme končit. Takže otevřeme udírnu. Koukneme na to. Podívejte se, jak jsou krásné ty klobásky. Otírám furt čočku. Už se to vlhne, jak je venku zima. To se dá nic dělat. A z mýho pohledu už jsou klobásky hotové. Nicméně, já teď vezmu kudlu, uříznu jednu. Tady se mi tady takhle vysí, buď tady tu nebo tam, tu to už je jedno. A jako tradičně Eliška bude ochutnávat. Tak Eličko, pojď mi podržet kameru. Já si vezmu nůž a tam tu uříznu, jo? Tak. Tuhle vezmu. Takhle tady uříznu. Tak, dáme jí semhle na prkínko. Je teplá, jasný, že by byla asi lepší, až bude studená. Takhle to vypadá. Jo. Když si Eliška vezme a ochutná. Myslím, to je ten koneček, jsem zaříz. Ochutnej. A hlavní ochutnávka bude až zítra, až budeme mít klobásky studený. Je to dobrý. Chutná ti králíček? Ještě si takhle klobásku nikdy nejedla, viď? Ne. No. A je to lepší než z prasátka, nebo není? Je. Jo? Je to takový libovější, že jo? Jo. Já si taky myslím, no. Takže tohle to zítra, až to bude vychladlý, tak to ještě nakrojím, aby byla pořádně vidět krásně mozaika. Takže prozatím končíme. Už toho máme za celý den dost. Dneska bylo práce hodně, nejenom ty klobásy, byly ještě jiné aktivity. Takže teď já se sám těším, až se ochutnám. A zítra, až budou klobásy studený, tak ještě uděláme nákroj kvůli mozaice. Jak jsem říkal včera, po vychladnutí budeme dělat druhou ochutnávku s tím, že klobásky nakrájíme. Já jsem včera říkal, že nejsou až tak moc červený, nicméně jsou, ono asi v té tmě prostě to nebylo tak vidět. Jo? Není to teda opravdu tak rudý, jak z vepřového masa, protože králík je králík. Tak, nakrojíme. Takhle to tam vypadá vevnitř, jo. No, je tam vidět prostě, že tohle to bylo z té zadní nožičky, jo, tadyhle to bylo z toho hřbítku, jak už jsem říkal, myslím, včera, jo. Takže takovýhle krásná mozaika tam je. Tak, Eli, teď je to na tobě, vem si. Já už si beru do pusy taky. Takhle studený bych řekl, že to je lepší, než to bylo teplý, co? To je. Vík? Super. Takže jako to má vypadat. Krásně nám to drží pohromadě, jo. Žádný díry. Jo, nádhera. Jo. Je to šťavnatý. Zkusím to máčknout. No, je to tam prostě vidět, že malinko tam ty šťávičky je. Králík je v celku suchý maso,
A tohle to fakt jako nemá chybu. No. Škoda, že toho králíka prostě si nemůže dovolit každý a jde v tom množství mít. Protože za prvý je to velmi dietní maso a prostě ta chuť bomba. No. Tak. Asi to smíme všechno najednou, co? Jo? Bezva. Takže pro dnešek všechno, co se týká králíčích klobás. Jak jsem říkal včera, když tam dáte místo králíka cokoliv jiného, libovýho, hodně libovýho, tak neprohloubíte. Takže děkuju za shlédnutí a u dalšího videa se budu těšit.